Lukáš Žáčík dnes hrál tady na Spartě vlastně proti svým. Lukáš, jaký to byl zápas? Nakonec teda těsná prohra 3-4. Tak zápas myslím, že z naší strany dobrý. Hráli jsme proti velice silným soupeři na jejich hřišti. Mrzí nás to strašně moc, když hrajete dobrý zápas a pak prostě prohráte o gól a mrzí nás hodně. Když se dostaneme k tvému gólu na 2-2, tak to přehození toho gólmana, popiš, jak tam k tomu vlastně došlo? Já jsem se snažil kryt puk v jejich obraném pásmu, abych trošku podržel. Pak jsem to dal na hlínu, stoupil jsem si před bránu, myslel jsem, že to pro mě přejde, no, ale ten gólman to chytl a pro mě už to pak jenom byl, jsem přehodil beton. Na konci se zkoušeli powerplay, co chybělo? Malinkatý kousek šestíčka, aby se srovnalo na 4-4? Už nám to říkal i trenér, víc střel, no. Víc střel chybělo. Musíme to tam víc pát z těch hůlů, jak obránci, tak my útočníci, musíme to tam prostě, když už prohráme o gól posledních 5 minut, tak prostě nemůžeme mít tak málo střel, musíme to tam všechno ze všech hůlů prát. Dneska v Foutu Aréně sympatický výkon, parádní návštěva z Jihlavy, žluté, skoro peklo, dá se říct, jak jsi užil atmosféru Foutu Aréně? Samozřejmě, výborná atmosféra, děkuji našim fanouškům, že přijeli v takovém počtu, měli pěknou kulisu, dresem viděl, fakt pěkný, děkujem. Určitě skvělá pozvánka na úterní zápas se Střincem, protože dneska předvedená hra byla velice solidní. Ano, Střincem to bude podobný zápas jako dneska. Budeme bojovat a snažit se vyhrát. Díky moc.